Tlustý Magičové máme megahůlky a každému hňácovi nakopeme půlky. Máme bezvašných a taky super postřeh, z naší party Magičů zamrazí hňáců v kostech. Co vůbec neví, dostane do hlavy a z ní se mu vysypou jeho hlavolami. My je všechny se zbýváme, vezmeme za ječí, kecou se mu na zemi, smutně rozbrečí. Mít mu půjde na pomoc, dostane ze zadu a skalí se chudáček na chladnou podlahu. Odchytem si Máničku, podkopnem jí nohy, na takovýhle přepady máme od jak živa bohy. Tohleto, co slyšíte, je velmi smutná věc. Je fakt, hňácovi už nezbyl jediný artefakt. Polovina vedoucích